Ahoj, já vás vítám u dalšího videjka ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky, jdeme se na ně rovnou podívat, protože dneska nemám zrovna času na rozhazování. Jako první se vydáme ke koníkům, protože tu máme nové halloweenské koníky. První se podíváme na Calliope. Máme tu takovýhohle cirkusovýho koníka, takovýhohle kolotočovýho. No a máme k něm teda napsaný i nějaký kratoučký příběh. Když se jistý cirkusový mistr snažil využít sílu Pandorie a nasměrovat ji do svého kolotoče, přivedl k životu nejkrásnějšího z koní. Ta se vymanila ze spáru cirkusového mistra, lačnícího pomoci a nyní přebývá v Galloper's Keep a hledá pouto s laskavým duchem. Budeš to ty, kdo projeví Calliope lásku? Já to dneska rozhodně nebudu, hele, asi si jako jednou budu muset koupit, pokud budu chtít někdy samozřejmě dotočit jorvické koně, což jakože chci, jenom teďko já jsem zažraná do příběhu, takže ono nevím kdy, ale už mě to pomaličku opouští, už pomaličku jsem si říkala, že ha, měla bych chuť na nějakýho jorvického koníka, takže už to začneme asi brzo střídat, takže asi by jsem si měla koupit tady ty koníky, protože jinak na ně nenatočím logicky videjko. Ale upřímně mě se absolutně nelíbí. V reálné formě vypadá teda takhle. Tato forma mě taky upřímně nějak jako extrémně nezaujala. Nevím. Stojí teda 900 starcoinů, takže mrzí mě, že to jsou mustangové. Že takhle prostě sprznili mustanga. Nedokážu si představit jeho speciál. Ty brďo s tou tyčí. No, vypadá to hrozně, nevím, mně se fakt nelíbí. Schválně mi napište do komentáře, jak se líbí vám. Přesuneme se na Bolta. Při podobné události použil zlý vědec Darkcore kádinku s drakóniem v kombinaci se silou čistého blesku, aby oživil jednoho z robotů Darkcore. Když robot ožil, utekl před zrůdnými příkazy vědce a rozběhl se do bouřlivé noci hledat přítele. Našel si místo v pevnosti, kde si prozatím odpočine. Budeš to ty, kdo Boltovi přivede přátelský domov navždy? To vypadá strašně. To vypadá jak nějaký prostě špatný Pokémon. Já se nemůžu pomoct. Ale zase musím říct, že v reálné formě je strašně krásný. Jo, takže jenom kvůli té reálné formě já si ho koupím. No a asi si budu muset jednoho dne prostě koupit oba kvůli jorvickým koním, no, takže asi tak. A to není všechno, protože my tady máme k Boltovi ještě drona. Pokud to podle popisu chápu správně, tak Calliope petíka nemá. A fakt nemá. Tak, takhle si můžeme teda prohlédnout toho Darkcore drona. Letošek je pro mě dost zklamání. Dron stojí teda 350 starcoinů, je to drahá hrůzostrašnost. A teda píšou k tomu, že Bolta doprovází také dron Darkcore, který byl nedopatřením oživen během téže bouřlivé noci. S chabými vzpomínkami na let a pozorování pohybujících se objektů dron vzlétl za Boltem. Po jejich společném útěku se nyní vzájemně zblížili. No, takže to máme teda takto informace. Bolta a Calliope, jak už jsem říkala, si můžete koupit za 900 starcoinů a Petíka za 350 starcoinů. Ze hry odchází spolu s halloweenskými oslavami 6. listopadu a vrátí se až příští rok na halloweenský festival. Divím se, že nevymysleli žádného Petíka ke Calliope. Myslím si, že kdyby k ní dali nějakou porcelánovou panenku, bylo by to dostatečně strašidelný, nějakou třeba oprejskanou, rozbitou, bylo by to dostatečně strašidelný a dostatečně odporný. Teď se přesuneme tady k obchůdku, protože jsou tu dva nové halloweenské sety. Ty halloweenské sety jsou inspirovaný teda novýma magickýma koníkama, takže tady pokud chcete vypadat jako Calliope, tak tady máte tuto příšernou výbavu. Já se omlouvám, jo, jestli se někomu líbí, ale fakt jako mě přijde hrozná. A já nevím, strašně nevkusná, těžko říct, no, nevím. Ale máme tady teda i takhle setíček po vzoru Bolta. Takže tak. Setíky jsou topový. Teď se přesuneme zase tady o kousek dál a to na Galloper's Gambit.
Tady u toho ducha si můžete každý den vzít quest. Stojí 3 shardy. No a teď k tomu gambitu. Oni píšou, že po přijetí toho questu, já jsem to trošku upravila a upravila jsem to na po opuštění Galloper's Keep se v našem okolí do 15 minut se objeví galloper. Ten galloper se neobjevuje v keepu, proto jsem to upravila na po opuštění keepu. Protože vy, když teď vylezete z toho kýpu a běháte po mapě třeba 10 minut a pak znovu vjedete do kýpu, tak se vám ten čas na galopera resetne a musíte potom čekat těch 15 minut třeba znovu. Takže pozor na to. Ten galoper se teda nějak do 15. minuty objeví tady někde po mapě ve vašem okolí a vaším úkolem je mu utéct. Když utečete, tak vám dá shardy, pokud se nepletu, a když mu neutečete, tak myslím, že o ty shardy, který jste zaplatili za ten quest, přijdete. Ještě je tady taková zmínka, že časovač, kdy nás bude galoper pronásledovat, se vynuluje, pokud znovu vstoupíme do pevnosti nebo začneme závodit. Takže pozor, ani nezávoďte. Já si tady udělám takovou malou výjížďku po lese, protože když nemůžu ani závodit, ani jít do kýpu, tak upřímně nevím, co bych dělala. Stát u kraftu a vyrábět si prášky za hraní se mi nechce, protože potom se vynoří a já se rozsekám o stůl, takže to asi jako úplně ne. To samý kytičky, tam ty záhonky jsou tak úzký, cestičky mezi nima, že tam asi to taky jako úplně nebudu riskovat. Takže se tady budu prostě projíždět z čance po lese, sbírat si světýlka, rozhrabávat si listí a čekat na galopera. Pane bože, galoper, už je tady! Takže to nebylo 15 minut, je to opravdu do 15 minut, protože já jsem tady byla možná tak, já nevím, minut 6, 7, víc určitě ne. A teď teda tady budu takhle kroužit, pane bože. No a on už by měl pomalu už... Ne, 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 to není ono! Ježíši Kriste! A jo, už zmizel. Mě se tu objevila ohlas... Nebo to bylo k němu? Ne, to byly tady ty stopy. Zmínka o těch stopách pitomejch. Pane bože, Kriste, pane. Já už jsem myslela, že to je konec a už jsem jako chtěla zastavovat. Veverko pitomá! No a to by bylo teda z dnešního videjka všechno. Já doufám, že vám videjko pomohlo, že se vám videjko líbilo. Napište mi schválně váš názor na letošní koníky. Můžete napsat samozřejmě i, zda jste si je koupili, a pokud se chcete podělit o jména, tak můžete napsat i jejich jména. Třeba se někdo inspiruje a dá si podobné jméno, když si nebude vědět rady s tím, jaké jméno vymyslet. No a já už se s vámi dneska loučím. Příští týden tady píšou: na Jorviku slyšíme šepot o vlkodlacích. Takže se na to, doufám, zase společně podíváme, protože to bude novinka. No a já už se s vámi dneska loučím. Moc krát děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně, ahoj.